Ahoj všichni, já vás vítám u mýho nového videa, vítám vás na kanále Ušmajdy a dneska tu máme video, který se bude zaobírat svíčkama. V tomhle díle vám ukážu nějaký jenkiny a nějaký woodwick a pak mám určitě do budoucna připravený ještě speciální video na hrozně příjemné svíčky z e-shopu Dom Deco. Ale teď se vrhneme teda na to, co tady mám nazbíraný za posledních pár měsíců a asi se budete divit, ale jako moc toho není. Co bych jako tak celkově chtěla říct k mému aktuálnímu postoji ke svíčkám? Já jsem z těch lidí, který nerozlišují, jestli jaro, léto, podzim, zima, jestli je vhodný svíčky pálit nebo nepálit. Já jsem spíš takový jako magůrek, který pálí opravdu denně, pokud jsem doma, teda pokud nejsem v práci. A dokonce pálím i na několika místech. Co se změnilo teda velice razantně u mě, je to, že prakticky svíčky už absolutně nekupuju. Je to z toho důvodu, že já jsem jakákoliv vůně, která mě zaujme, tak ji kupuju v meltu a pálím ji ve své meltovací lampě. Je to pro mě nejlepší forma využívání teda jakoby voných svíček a to z toho důvodu, že já mám opravdu velký prostory. Mám velký obývák s kuchyní v domě, mám obrovskou chodbu, kde teda pálím většinou svíčky na okně a spíš takový ty, o kterých vím, že jsou intenzivnější. Ale už ode mě, jakoby, pokud mě sledujete, co se svíček týče déle, víte, že já nejsem úplně příznivcem svíček, protože pro mě nemají tak silnou vůni, jak já bych si představovala. Proto říkám, volím nejraději vosky, který pálím v lampě, pálím i v práci. Nakazila jsem na to obě dvě kolegyně a všichni to v práci jakoby zbožňujeme. Zákazníci jsou na to zvyklí a mají to rádi, rádi chodí do vonavého prostředí. A doma teda pálím úplně nejraději teda vosky a nebo melty. Melty pálím vlastně téměř denně. Mám tady tři nový kousky meltů. Jako první bych vám tady ukázala Tranquil Mist. Je to tenhle meltík. Takzvaná jako mlha, jak my tomu říkáme s holkama. A tohle je pro mě trošičku drobátko zklamání. Co je třeba říct u meltů? Melty jsou opravdu to nejintenzivnější, co vůbec můžete od Yankee Candle dle mě a mýho soudu pořídit. Do mých prostorů, který v domě mám, totální ideál, ale i tak ty dva, které vám tady ukážu, včetně tohohle, vlastně všechny tři, jsou tak ohromně silný, že musím tu lampu třeba po hodince vypínat, protože se to jakoby i v té velké místnosti nedá vydržet. Tohle mě, to jsem kupovala u kamarádky Lucinky, nebo tu jsem dostala, vlastně tenhle jsem dostala od kamarádky Lucinky. Tenhle melt voní naprosto božsky za studena a už mě bohužel tolik nefascinuje za tepla. Za tepla mi přijde až jako pro mě osobně protivnej. Je to totální síla. Opět to obsahuje to, co já miluju. Takže těžký tóny, ambry, jakoby těžký parfém. Ale říkám, já to teď nemůžu úplně hodnotit, protože ho cítím studený a studený mi voní hrozně moc, ale po tom zapálení jsem opravdu musela tu lampu vypínat asi po hodince nebo měnit melt za jiný. Říkám, za teplá mě tahle ta mlha úplně nenadchla. Ale co musím říct a co je úplně skvělý a hrozně ráda bych to slyšela i od vás, co teda sledují moje svíčkový videa. Jestli se vám už jako vám, který máte třeba 10, 15, 20 meltů a víc, jestli se vám stalo, že už jste nějaký melt jako úplně vyvonili. Mně se to opravdu nestalo za, jestli mám tu meltovačku rok? Dostala jsem ji k loňským Vánocům, předloňským teda, jo, tak mám meltovačku roka půl a ještě se mi nestalo, aby mi jakýkoliv melt vyvonil, což je za mě úplná pecka. Ale pak tady mám naprostou bombu a to jsou oba dva tyhle melty z kolekce, která byla někdy před pár měsícema, nebo jestli je to léto, já se úplně v kolekcích Yankee Candle nevyznám. Já většinou si nechám od kamarádky Luci, která teda nechává dovážet si svíčky z ciziny. Nechám si všechno očuchat, protože bydlí kousíček od mý práce a následně si pak vyberu.
Tyhle pecky. Tohle je, prosím vás, úplná bomba. Oba dva. Mně už to psala moje ségra, že mi tohle bude totálně vonit a že mi bude vonit právě tyhle z ty hory. Misty Mountains. A mně osobně teda voní víc Warm Desert Wind. No, co vám mám k tomu povědět? Jednoho rána jsem přišla k mojí mamce domů a praštila mě přes noc úchvatná, přes noc, přes nos, úchvatná, ale opravdu úchvatná vůně dokonalýho ženského sexy krásného parfému. A říkám, mami bože, co ti to tady voní? A mamka měla rozpuštěný vosk právě tohle Warm Desertu. Já jsem z toho úplně, ale úplně vedle na větvi. Tohle je sladionka, krásná, sexy, vůně, parfémová, nejsou to žádný kytky, žádný cukrovinky. Je do toho trošku švenclej, jakoby závan jako takovýho freše, nebo takových těch složek, který patří do těch vůní vypraného prádla. Ale je to opravdu sladká vůně sexy ženského parfému a pro mě tohle se musím přiznat je jedna z nejpříjemnějších vůní vůbec, jako co Jenky kdy mělo, jo. Pak tady mám teda ty hory a hory... Hory jsou taky úžasný. Co vám mám k tomu říct? Tohle to už je taky sladká vůně, taky obrovský silák, držák, úplně neuvěřitelný. Ale už je tam trošku závan té svěžesti maličko větší. Tohle voní jako vypraný prádlo, ale s notnou dávkou síly a sladkosti. Bomba. Tohle jsou opravdu naprosto povedený vůně. Jako tohle musím říct, jako to se Jenky jako hodně povedlo. No a pak tady mám vlastně poslední tři věci. Co mám nově, dostala jsem k narozeninám od maminky velkou svíci makronek. Já jsem jí chtěla, protože makronky jsou jedna z vůní, která bez které já nedokážu fungovat. Nedokážu. Já jí prostě miluju. Možná vás to jako některý překvapuje, protože vy víte, že nenávidím a nesnáším a nemám ráda pečící vůně. Že to je opravdu složka nebo typ vůní od Yankee Candle, kterým se opravdu vyhýbám. Ale tohle je prostě úplně jiný žrádlo. Tohle voní jako pražený mandle, který rozemelete do těsta na cukroví. A já si ji kolikrát zapálím normálně běžně i doma během léta, nevadí mi to. Už u parfémového videa, který vám teda dám třeba sem někam nahoru do lištičky, jste mohli zjistit to, že já nejsem člověk, který by rozděloval vůně na letní, zimní, blablabla vůbec. Já prostě si pálím a voním se tím, co zrovna na co mám teď náladu a co teď zrovna cítit chci. A tohle je prostě neuvěřitelně nádherná vůně těsta, teplá, hrozně teplá vůně a pro mě je to jedna z nejoblíbenějších vůbec třeba vánočních vůní. Jako na Vánoce je to úplná pecka. Miluju makronky úplně ze všech jakoby žrádelních vůní jednoznačně nejvíc, protože mě ve smyslu žrádelní vůně nevoní, že jo. Pak tady mám jedno obrovské překvapení. Je celkově to překvapení, od koho jsem to dostala, protože mám tady tuhle vůni, nebo tuhle svíčku Provence. Je to takováhle svíčka, má, prosím vás, nějakých... Oni to tady ani na té svíčce nepíšou, ale to... Distributor je teda nějaké UTCCZ. Je to... Nepíšou... Jo, 510 gramů má ta svíce. Je to normálně skleněná lahev s klasicky i skleněným víčkem. Tohle je vůně mango. A tohle je, prosím vás, svíčka, kterou jsem viděla v Rossmanu prodávat asi za 169 korun. A já jsem ji dostala od přítelovo mamky. Už jenom mě překvapilo to, že si vzpomněla na to, že mám ráda svíčky a že jsem ji teda k narozkám dostala od ní. A já jsem jako z ní docela jako mile překvapená. Já úplně v ní jako necítím mango. Asi jo, jemně, ale já v tom cítím takový ten klasický profláklej. Meloun, pomeranč. A můžu vám říct, jako s obrovským překvapením,
že tohle jsem zapálila u nás v práci a že to jako totálně provonilo celý krám. Bez jakýkoliv legrace, tahle svíčka za 170 korun má grády jako blázen. Pokud jste milovnicemi nebo milovníky, protože věřím, že i tohle video můžou sledovat pánové, milovníky takových těch multivitaminových vůní, což já nemám ráda, ale tohle mě fakt překvapilo a hrozně se mi ta svíčka líbí. Tak jako jděte do toho, jako za ty peníze, za 170 korun, jako udělá tohle sakra jako hodně, hodně parády. A mám tady poslední věc a asi úplně tu nejlepší. Já jsem byla u nás na Kladně v krámku, kde se prodávají teda jako Yankee Candle a Woodwick a spoustu jakoby jiných svící a očichala jsem si tam vosk, který jsem si následně koupila a je to teda svíce od Woodwicku. Já jsem si totiž očichala vosk Old Wood a když jsem ho doma zapálila, tak jsem se nestačila divit. Holky, kdo jste milovnicemi a milovníky silných vůní a jste stejně jako já z 90% zklamány z provedení vůní Yankee Candle ve svících, kdy teda mě osobně opravdu intenzita vůní Yankee Candle ve svících nestačí, u většiny vůní teda, tak jděte do aspoň jedné svíčky Woodwick. Miluju woodwickácký lodičky, který si kupuju, každý Vánoce si kupuju. Myslím, že a teď si nejsem úplně jistá, oatmeal si kupuju, ovesné sušenky si kupuju každý rok v lodičce, jednak to mají ty praskající knoty, které teda mě vyhovuje a přítel to úplně snáší, ale pak ty vůně jsou neuvěřitelné. To vám během 10-15 minut provoní kompletně celou místnost, úplně stejně tak je to u svící Woodwicku. Tohle je teda velikostně 609, 609 gramů má tahle svíce. U těch lodiček, už jsem to říkala několikrát, je teda pravda, že opravdu rychle vyhořej. Mně lodička od Woodwicku vydržela cca 20 hodin, ač slibuju kolem 50, není tomu tak, opravdu mi vyhořela docela rychle. U těchhle to tak rychlý není a opravdu voní naprosto uchvatně. Neuvěřitelný. Old Wood je totiž vůně opravdu začouzenýho krbu, dřeva s sladkostí z kořice. Takhle to tam cítím já. Hrozně miluju tam ten tón toho čoudu. Opravdu tam jde krásně cítit ta začouzenost, což mě úplně fascinuje. Je to silák jako blázen. Je nasládlá, vůbec to není takovej ten typ, jak já miluji většinou jako vůně, který obsahují ambru a santalový dřevo, což jsou takový tvrdý vůně, spíš jako pánčtější, tak tohle je sice tvrdá vůně, ale je tam ohromná sladkost, takže to z toho udělalo naprosto neuvěřitelnou kombinaci a já tu vůni úplně zbožňuju. Opravdu tohle bude jedna z mých nejoblíbenějších vůbec Woodwick, který asi budu kupovat opakovaně, protože a říkám, zapálíte tuhle svíčku, voní jezírko máte za 0,0 prd chvilku oproti Yankee Candle a provoní to během 20 minut úplně prostě celý patro baráku a je to úplná bomba, takže logicky se vám nevyhoří tak rychle, protože ji za chvíli sfoukáváte, protože už tý vůně máte dost. Skvělý. Pak tam má ještě ty dřevěný víčka, který můžete pak použít, jako, že to můžete tu svíci položit na to. No, a to by bylo z dnešního svíčkového videa všechno. Mě jako neuvěřitelně překvapuje, kolik já jako beauty youtuber, když to tak řeknu, dostanu otázek na toho, kdy budu dělat svíčkový videa. Jsem hrozně samozřejmě ráda, vážím si toho, že vy máte o ty svíčkový videa ode mě zájem. Je to možná z toho důvodu, že teda jako troufnu si tvrdit, že asi umím nějakým způsobem popisovat vůně, nebo aspoň vy z mých popisů se dokážete chytnout, jakou vůni byste si asi tak jako chtěli koupit, což mě samozřejmě ohromně těší. No a pokud si myslíte,
že je aktuálně na trhu nějaká Jenkina, Woodwick nebo jakákoliv jiná značka svící, kterou jako já bych měla nutně vyzkoušet, tak mi to dolů do komentářů napište, protože já jsem od kupování svící docela dost opustila. I celkově mě teď jako nákupy úplně nebaví a přemýšlím i docela dost o tom, že více do svící ze své sbírky prodám, protože už mi to nedělá takovou radost, jakou já bych si představovala. Asi jako zase nastoupily jiný priority. A tak no, jsem hrozně ráda za to, že tyhle videa máte rádi. A budu se na vás těšit teda u videa dalšího. I s vašima tipama, jaký případně svíčky mám koupit. Tak jo, mějte se krásně, budu se těšit příště a ahoj!